To znáte ten vtip, jak se potká 50 kačka a 5000. Ta 50 kačka se ptá ty 5000. Tak co, jak jde život, jak se máš? Právě to znáš furt dokola. Kasína, obchodáky, no, mejdany, no. Však to znáš, prý, a co ty? Právě, no, taky furt to samý, pořád kostelní kasičky.